Dneska tady jsem s Pepečkem. Ahoj, zdravím ježečky. A Mother Orange Blackem. Jako vždycky. No, takže jsme se rozhodli natočit Bed Wars na gamerovém serveru, kdyby někdo tento server, tak to bezpopisku videa. Promiňte, že malý střih, to budeme takový střih, protože jsme museli se rozmístit a vyslat. Promiňte mi za malý střih. Já tam nic nevidím. Nejsou. Co? Ty už pokračuješ? No jo. Počkat, a ty máš live stream? Asi jo, no. Ne, nemáš, já tu nic nevidím. Ale nevím, jak se to dělá. Tak asi máš normální to. Nějaké bloky jsou. Když jsme zpátky, tohle byl jenom takový malý střih. Jsem potřeboval něco vyřídit. Ale jsme zpátky. A kdyby někdo chtěl Skype na mě, tak bude v popisku videa. Pepecku? No? Ty bys dával Skype na sebe? Co? Ty bys dával svým fanouškům Skype na sebe? Já tě špatně Jestli slyším. bys Skype dával na sebe? Jak na sebe? Jakože tvůj Skype? Jestli chceš, aby byl v popisku videa. Skype? Ne. Takže můj Skype bude v popisku videa. Aj můj. A Mother Orange Blacku bude taky v popisku videa. Můj, hlavně můj. Já jsem taky, nejsem tvůj. Kdo mě shodil na zem? Já to nebyl. Já to nebyl, prostě já jsem doma. To jsou derby. To jsou nervy. Ty mě budeš tlačit. Už kus pytlem. To je takový technický problémek. Ale to je jedno, to nevadí. Já taky ne. Ale mě slabě tě slyším. Slabě tě slyším. Co? Žádám a slabě slyším. Lepší? Lepší. Když máš, jo? Když máš hlad, nejsi to ty. Nepřistávat. Jde to. Juhu. Měl bych to sníkat. Už jsme dohráli. Jo, můžeme střílet. To se dá? Ti, co vyhrál, se můžou na ten střílet. To pak má. Já tě vidím a nevím,
já už tě vidím. Tady na lobby 2. Počkejte. Nechám už to podíváme sama. Ahoj. Ahoj. Takže jsem si vymatal. Kde spát? Ty nevidíš? On byl za tím tvojím lesničanem padal. Vidíš mě třeba? Já vidím, jsi za mnou. Ahoj. Kuba, kde jsi? Kuba to není. No? To máš kolor. Semku? No, semku? Na lobby 2 jsem. A ne ten z lobby? Vidím Semka. Já jsem tu před tebou. Za tebou. Vsaď si, že vyskočím níž, no. Já už musím končit. Teď? No právě teď. Tak pojďme to ukončit. Kam pojď rychle. Lobby 2. Pojď rychle. Adam. Adame, lobby 2. Připoj se. Tady jsme. No, pojď. Počkej, já jdu prostě. Dovolení letecké. Takže, tady půjdu. Máš tam uprostřed. Hej, Adame. No takhle. No Adame, prosím tě. Odstrkáme ho. No Adame, nechci ho. Nej ho, nestáváme ve videu. Nezutné. Nej ho. On přišel k Semkovi. No, pojďte.